čau. Vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na třetí část zásady. Tak a jdeme na to. Takže takovou první zásadou je pitný režim. Pitný režim jako takový, člověk by měl přijímat nějaký procento tekutiny, aby lépe třeba hubnul. Je to individuální, ale většinou se doporučuje 2 až 5 litrů. Záleží, jestli člověk má dostatek jídla, akorát jídla nebo minimální jídla. Když má minimální jídla, tak by měl být spíše u těch 5 litrů, holky třeba u těch 4, 3,5, když má akorát jídla, tak stočí ty 2 až 3 litry a když má třeba hodně jídla a v tom jídle má vlastně ovoce, brambory, těstoviny, něco, co hodně jakoby má vody, tak už tolik nepotřebuje člověk pít a i to vlastně na sobě cítí, že třeba když vypije litr a litr a půl za ten den, že mu to třeba stačí a už to není takový nutný. Ale při té dietě určitě, když chce někdo hubnout, aby to působilo, tak určitě doporučuji vypít co nejvíc vody. Protože při hubnutí, když budete pít, budete hubenější. Jako druhou zásadou k hubnutí je spánek. Spánek jako takový bychom neměli zanedbávat, protože regenerace k hubnutí a k odpočinku, k svalnému růstu a stimulu je strašně důležitý. Je to nejdůležitější faktor regenerace. Nejlíp se vám ty svaly odpočinou, zregenerujou, abyste byli připraveni do dalšího tréninku. Takže nezapomínejte na to, že je spát důležitý 7 až 9 hodin, záleží na každém, co mu vyhovuje, jak má náročnou práci, co vlastně udělá přes den. Někomu stačí i pod 7 hodin, třeba 6 hodin, ale nedoporučuji spát po 6 hodin rozkouskování, to znamená, že třeba přes noc spíte 4 hodiny, pak přijdete z práce někdy odpoledne a lehnete si na 2. Určitě by těch 6 hodin mělo být v kuse, na to nezapomínejte, a nejlépe těch 7. Kdo chodí třeba do práce a má nějakou, řekneme, více manuální práci, že tam tolik nepřemýšlí, ale spíš pracuje rukama, tělem, tak tam doporučuji spát i těch 8-9 hodin, ale třeba já osobně to na sobě hodně pociťuju, že třeba potřebuji i 8, i těch 9 hodin. Ale zase nezapomínejte na to, že když budete spát přes 9 hodin, tak na to bacha, tak to může být efektově ještě horší, než když budete spát po těch 6-7 hodin, budete přespalí, budete takový nepříjemný a není to dobrý. Určitě je dobrý spát každý den stejný poměr hodin, ne že si lehnete pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, co chodíte do práce, budete spát 5-4 hodiny. Takže de facto jako to tady nějak dáte. Pak víkend, tyhle rozpím to, sobotu, 12 hodin, na neděli, 14 hodin a mám dospaný celý ten týden. Nefunguje to takhle a když budete spát jakoby v průměru, že se nějaký den vyspíte, nějaký ne, určitě to tak nebude působit a budete na tom špatně a ještě budete cítit, že jste unavený. Tak a jdem na třetí téma. Jako třetí zásada je důležitý hubnutí. Hubnutí jako takový je to několika faktory. Hlavně když chcete hubnout, tak chcete hubnout jenom tuk. Hodně lidí má přeškrcený diety nebo je v strašném deficitu, tělo strašně dostává na prdel, ale nehubne jenom, ještě k tomu mají třeba strašně přepálený kardio, ale nehubne jenom tuk a začne hubnout i svalovou hmotu. A jakmile začne zhubnout tuk, pak jde svalová hmota, a jako třetí faktor nachází jakoby pevnější tkáně, jako jsou šlachy, klouby a přestává být pro ně výživa a i potom třeba pro ty orgány a tělo začíná nějakým procesem něčemu se bránit. Když chcete hubnout, jste v strašně kalorickém deficitu, ale přitom tělo ví, že to je strašná šleha, zastaví se, zateče se vodou a naopak, místo toho, aby hubl, tak buď stojí, anebo naopak začnete přibírat na váze, protože začnete udržovat tu vodu a naopak začnete spíš přibírat, i když to nejsou tuky, se strašným tělo strašně ždímáte, ale to tělo je chytrý a začne se bránit, takže na to si dávajte strašný bracha. To je strašná zásada, že když chcete hubnout, nemějte moc extrémně kalorický deficit, protože bude to mít úplný opak a vaše tělo začne se strašně trápit a začne vám to strašně dávat, sežrat. Na to bacha. Tak, jako čtvrtá zásada máme cvičení. Samozřejmě, že když hubneme, tak musíme k tomu i adekvátně cvičit. Proč cvičit? Cvičením si vlastně zvedáte kalorický výdej, ale úplně cvičení samotným záleží, jaký máte styl tréninku. Někdo má rád kondiční, někdo silovej, někdo na svalovej růst, někdo. Důležitý je něco dělat, protože vaše kůže, když budete hubnout, nebo takhle, vy chcete hubnout a vaše kůže je nějak roztažená. A vlastně, když chcete docílit nějakého výsledku, tak musíte cvičit, tu kůži zpevnit
a tím pádem budete opticky štíhlejší, budete opticky lepší vizuálně, i když třeba na váze nebo na měření, většinou na to měření to je poznat, ale na váze většinou ne. Naopak, když pevníte, může na váze nějaký to kilo, půl kilo i vylézt. Nikomu i víc, záleží, jak je to extrémně přehnaný do nějaký výše. Jako pátý a poslední bod je určitě důležitý kardio. Při tom cvičení si zvednete nějaký kalorický výdej, ale při tom kardiu si ho zvedáte a nějak si s tím hrajete. Kardio je dobrý, protože kardiem si určitě dáváte do pohody srdíčko, zvyšujete si nějakou fyzičku a takovýhle benefity, co to všechno kardio má, ale hlavně kardiem si zvyšujete kalorický výdej a s tím přihubnutí je strašně dobře pohybovat, protože nemusíte jenom snižovat a zvyšovat jídlo, ale můžete i snižovat a zvyšovat kalorický výdej v závislosti i na tom kalorickém příjmu a díky tomu dokážete efektivnější a hlavně líp hubnout. Na to nezapomínejte. Tak to by bylo k dnešnímu videu všechno. Těším se na vás u příštího videa. Hou!